Takže ahoj, já jsem Newfake a já vás vítám u nového videa. Je to zase informačka nějaká. Takže a hrajeme tím Fortress 2, co jste u mě ještě asi neviděli. Chcem natočit tuto informačku, protože zaprvé nebylo dlouho žádné video. A no co za... Prostě nevěděl jsem ani co vám natočit a že co byste chtěli, tak byste mi mohli napísat. Kartan! A tady v pozadí tady vyprávají, ale snad Zara. Tak nevím, co si zeberem, tuto mapu jsem si nevšiml, jaký je název a tím Fortress len začínám. A většinu hrajem za scouta, ale berem si snipera. Boom, headshot. No, takže. Proč nebývají tak často video? No, protože na to nemám čas a někdy ani náladu. Proto nebývají. Toto je spy. No! Ah, škoda, ale... Dobrý. Jo. Můj vtipy nevchodí, že tutají. A to vás ten typ ozumě. No, takže trošku jsem se zasekil. V těchto hrách moc nevyprávám. Boom. A vlastně ty videa nebyly proto, že jsem nevěděl, co mám natočit, to je za prvé a... Byl jsem aj trošku nachcípaný, jak aj jsem. Takže sorry, no, pokusím se už častější. Jo, to jsem neurobil, dobře. No, takže nevím, co mám povedat, poraďte, co mám robit. Toto Team Fortress mě začalo poslední době dost bavit. A rád bych byl, keby se vám to zalúbilo. To já! No. Kaštán, čakaj nám! Hlavně přepuštíš, bude němu to přejít. No tak je... To Team Fortressko určitě budem točit. Protože mě to baví a... Dále budem točit. Potom... Nevím, ale asi aj Call of Duty 2. No, já jsem ho trefil, já ani nevím, že tam byl. Paštán! Co? Dávě jde! Uš. Dobrá, to mám už poskrámět. Takže, nevím, ten Minecraft už mě teda nebaví, či sorry, že ho nebudem točit fanoušci, no. Ty kokos, jaký malý spoj, to jsem ještě neviděl. A já vlastně vůbec nevím, co bych ještě povídal. Napište do komentu. Vážně, co mám točit hlavu. Jinak to nepůjde. To Lord of Tanks, teraz jak spím na Hellcata, takže potom natočím na Hellky. Uvaga, tu je Sentry. Bo tego co sprawdzałem, to można zacząć się. Zacząć winę w ogóle, jak się robi selfie. No chodź, chodźesz. Chodź! No, skoczysz na to. I nie otwieram działko, bo nie wiem, reaguje. O, zostawisz tak, jak jest. No. No i teraz opuścimy do grania.
Ty vole. Vazí. Ukáž? To si tam rovna na něho dám, soldier. Jaj, to je toto. Dobre. Mám tu nějaký gunwood, jo. Já tě bojím, tak ten pralý na ostatku vám. Uvaga! Mluvím, že mluvit, jak jsi jde. Oh, fuck, to sniper jsem si vážně nevšel. Takže nevím to, či jde informačku, kde takých to hrá. No, takže těž. Tak já jdem na to moje místo, krásně sniperské. Tak to jsou osoby z Gerslava. Ej, vajde! To je spy a nevím, či náš. Ne. Tak to nějak nemám, chcem čo mi dohodit, teď. Takže na něči k tému to vážně nechám nějakou tu hudbu. Wow, díky scoute. No ale můžeš mě ještě mě dostat prý. Pojď zaš, nebuď mě. Dobrý. Musíte zabíjet, odrazím tobě. Dobro. Pojď sem. Dobré, tak já doufám, že se vám informačka lubila, já vím, že se vám nelubila, byla úplně nudná. Protože se nachci, pan, jak už jsem fucking povídal. Já mám do tebe tak čemu dohodit. Takže, ahoj.